Ahoj, tak toto je video ještě z pondělí. Je pondělí, bude 6 hodin a teďka balí. Teďka balí, protože si teda odjíždí na 4 týdny do toho Lucemburska. Kdyby někdo nevěděl, jde tam pracovně, jede tam pracovat, tak... Užívat si práce pořádně. Takže i ty vlogy, ano, byly teďka o víkendu kratší a tak, protože se kolem toho dělalo strašně moc věcí ještě tak a... Já jsem měla pořádně náladu natáčet, ani letos nějak zdobit na ty Velikonoce a podobně, protože jsem prostě neměla náladu, protože jsem viděla, že hned druhý den odjíždí. Má oblečení, balí do tašky, monterky mu ještě peru, musím dát do sušičky, tady má nějaké ty věci, tam má jídlo a tak. No to by snad všechno mělo stačit, ty pivo máš kde? Ty piva máš kde, tačko? Bezpečí. Přede mnou. To je dobře. Takže jako v podstatě tady nemám úplně co natáčet okolo toho, takže to je jenom tak, ať je třeba jasné, proč se teďka 4 týdny nebude objevovat ve vlozích. Kdyby to, protože taky budu chtít trošičku zahnat, ne nudu úplně, asi se nudit nebudu, si myslím, ale bych chtěla ty vlogy vydávat teď víc a tak, když snad už bude pěkně a s holkama tady budeme spolu my tři. Krásný den, tak je to tady. Teďka, neboli Marcel nám odjel. Odjel vlastně na ty 4 týdny do 8. května. Nechtěl. Já jsem si původně plánoval, že to všechno budu nahrávat, jak odjíždí a tak, ale prostě ty emoce se nahromadilo a pustilo. A tak se to zdalo být, že to bude všechno v klidu. No. Ale nebylo. Teď je asi 2 hodiny od jeho odjezdu, už jsem jakoby celkem v klidu, nebo ne, celkem jsem úplně v klidu. Takové to napětí, to první napětí a tak prostě už upadlo. A jí prostě, že ty chlapy neznal a tak, že když tam přijde ten jeho kamoš, tam přijdeš v neděli, tak to bylo prostě za něho, já to vždycky všechno prožívám, tak já prožívám všechno. Že mi prostě břicho bolí, že jsem nervózně, tak on je daleko větší pohodář, já jsem takový více stresař. Ale už mi řekla, že je to všechno v pohodě, takže teď s holkama doma. Do toho Ali začala ráno strašně, ale strašně křunkat. Já si myslím, že to je z těch skákacích hradů, jak jsme byli. V neděli, protože tam byla fakt celkem zima. Tak a dneska budeme mít na oběd špagety s pestem. Se těším. Lali si se utíkala k pepelku. K panu řidiči. Aha, k panu řidiči pro balíček svůj. Ty ho máš, Salmi. A všelý balíček. Nikdo netrpělivě čeká. Nikdo ani nebrká. Nikdo ani nebrká. To ona nebrká! To je Wednesday! No odbal už to! Ježiš, než se tady dopracujeme k jednomu balíčku, že mi jenom tak 30 let. To je unboxing dlouhý. Honem, já jí, prostě ten video nám nekonečně. Salminka má nějaký no name. A potom jsem tam nenašla, potom jsem tam našla tohle. Asi o 150 korun drahší, to je, co to je ani za značku nějaký lozínský, to ani vůbec neznám. Neřví, úplně to stejné, jenom za dražší cenu. No. Co máš za rukavičky? Ukaž ty na ten stojel. No, jak jsem řekla trošičku, nebo je úplně stejný, ale jenom tam je... Ta značka toho, nejdeme teď, Salminka musí jít spát. Pak, až se vyspí. Až se vyspí, půjdeme ven. Jinak dnešní vlog bude taková směska, protože pak jsem netočila.
Zaprvé bylo mi to pořád líto takové, nechtělo se mi točit, neměla jsem náladu mluvit, byla jsem nervózní, jak jsem jela tou cestou, prostě je to 1100 km a já jsem nervózní, když jsme všichni čtyři v autě. A do toho se pak stalo, že tady T-Mobile měl výpadek internetu, takže jsem se mu nemohla ani dopsat, nic, prostě, no, hruza. Takže to mi ještě tak tomu přidalo a dnešní den byl prostě takový, než si člověk zvykli. My jsme na sebe zvyklí furt doma, jakoby on přijel z práce a byli jsme spolu furt, furt jsme trávili čas a tak. A teď, když se udělal tady tohle z toho, takový jakoby jiný krok, přitom i když jsme o něm věděli, že občas si někdo řekl, ježiš, tak proč tam jel, když to je to, když se to těžce snaží. Jel tam, aby se to jakoby... Ta situace, co si budeme prostě povídat, je to všechno drahé, drahé jako prase, tak tam jel, aby jsme si trochu polepšili finančně, kdyby se taky někdo ptal, protože nejdu do práce, já ještě do práce jít nemůžu, já jsem pořád na mateřské se sáminkou, nemám pro ní ani hlídaní, aby šla do školky, mi ji nevezmu, takže tady nebylo takové zbytí, jako samozřejmě bych šla, kdybych mohla. A taky další věc, já určitě v práci bych nevěděla to, co on si viděl v zahraničí. To je jenom věc k tomu, kdyby to někoho zajímalo, kdyby se ptal. No takže když se udělal přesto i ten jiný krok, na který jsme byli připraveni od ledna, tak prostě není to tak. Já jsem si ještě den předem a ty Velikonoce říkají, jo, to je v pohodě všechno, to je, pane bože, je to jenom pár dní. A pak to přišlo, pak přišla ta realita, že prostě že se člověk postavil do té reality, že teď to je, teď je to tady, teď se to děje. No tak samozřejmě emoce, všechno, to už začalo pracovat a tak. A... No a bylo to tak, jak to bylo. Teď bych řekla, že už je to v pohodě, že už je to celé, že už to slehlo, dojel tam. Říkal, že chlapi jsou tež super a tak, že se baví. Pak mu přijede vlastně ten kámoš tu neděli, jak jsem říkala. Takže teď už jsem taková klidnější. No. A zítra má první pracovní den, jinak cesta tam trvala, myslím, 12 hodin. A bylo to, myslím, 1100 kilometrů je uby. Jsou nakonec ve Francii, bydlí ve Francii. A budu jezdit do Lucemburska. Takže tak. Jsou vlastně, myslím, že Francie nebo Belgie, tam je to úplně vedle. Tam je to, jak jsem se dívala, jak mi sdílal polohu, tak to je úplně hned vedle. Francie, Belgie, to je prostě hned vedle. Takže tam ve Francii a budu dělat v Lucembursku. Takže to je asi tak všechno, co bych tomu mohla říct. Já si jistě spát, protože jako už to jsou vyfinované vlasy, když to tak nevypadá, protože bych proletěla křovím. No, musím s holkama zítra na nákup a takové věci, taková ta klasika, domácí rutina. Možná zvali ještě k doktorce, protože fakt začala dost kašlat, takže možná ještě tak k doktorce. No a ovšem to bychom nebyli my, kdyby se zase něco nestalo. Marcel mi volal, jel vlastně do práce 6 hodin a tak. Ztratil občanku, nebo ztratil občanku, ztratil celou peněženku s platebníma kartama, zdravotní kartou, pojištění, úplně vším, včetně mít občanky, kterou potřebuje ke vstupu do toho areálu. Takže ten je tam z toho na nervy, břicho ho bolí, ještě, že jsem mu tam zabalila ten hilak. Tam říká, vidíš to, máš to tam, protože víme, co odvíjí, takže bolí břicho. Jo, já jsem z toho samozřejmě taky na nervy, protože vím, že mu nemůžu nějak pomoct, nic. Můžu mu pomoct, že mu po kolegovi maximálně, kdyby to nenašel, pošlu moji kartu. To je tak všechno. No to, no. A uvidíme, že snad se to nějak vyřeší všechno, no. Co nejdříve. A snad se to nějak všechno vyřeší, protože zítra můžu normálně do práce, protože tam je každý den dost ztratný na tom, že nedělá, no. Ale to bychom prostě nebyli my, kdyby nebyl nějaký problém. Takže my jedeme z obchodu, my jedeme domů. Holky jsou takové dožrané dneska, ale to možná i já přenaším tu náladu trošku na ně, že jsem fakt taková, teď jsou nervózní a tak. Tak, budeme doufat. Takže to mám tak ten nákup z Lidlu, tak, takový, jakože jakž takž běžný bych řekla. Hodně věcí doma mám, takže jsem jenom tak dokupovala. Tady jsem koupila Lali trička, s kterým mám radost, do školky úplně paráda. Akorát mě mrzí, že tam nebylo na salminku velikost. Tam má, myslím, 98-104 a to tam vůbec nebylo, to velikost. Mohla mít ještě pěkně trička na venek, ale nebylo. Takže takhle. Tady jsem byla ještě v Kik. A tam jsem ponožky pro sebe, pro Marcela, tedy pro Salminku teď tak navenek tričko. Tam bylo jenom za 25 ve slavě,
tady pak druhé, to stejně má valí, a teď jsem ho tam viděla ve 104, tak jsem ho koupila k Salmince, ta ho bude mít třeba tak v moři, nebo prostě v létě ve na zahradu, to tam bylo jenom za 15 korun, úplně úžasné. A tady prolali takové šaty tak do školky, nebo tak prostě na to playero. K leginám, to bude pěkné. A ty stály 99 korun. Takové fajné, ze šňůrkou utáhnout. Super, se mi líbí. Akorát škoda, že tam nejsou kapsy, no. Že menší update s tou občankou, který se vlastně do rizika ani nikde neposunul, protože do toho ještě pak přišlo nějaká ta zahraniční taxa pro podnikatele, která se musí zaplatit, aby tam podnikatel prostě mohl pracovat, tak se mu vrátila zpátky na účet. No, tak se to se řešilo pak celé odpoledne. A, no, a to se naštěstí vyřešilo, poslal se to znovu, dostal potvrzení a tak, takže chvála Bohu jedno to, ale ta občanka není si jistý, jestli mu nebyla ukradena. Říkal, že je možné, že tam on někde okolo Frankfurtu nebo někde tam zastavovali na pumpě a peněženku měl na autě teda, na sedačce, tak jestli někdo třeba neotevřel dveře, neukradl peněženku, fakt nevím, ale nechal si doma pas. Takže hned zítra jdu za tím kamošem jeho, který tam jede v neděli, a předávám aspoň ten pas, ať se má jak jakoby tu totožnost doložit, že to je on. No a asi pokud se to nenajde, nebo já prostě nevím, no, jestli můj nějaký kolega nepřibral, nebo tak, pokud se to nenajde, tak se tam bude pak řešit s policajtama, no, což jsem teda hodně zvědavá, ale normálně mě fakt osvítilo, nebo jsem to přivolala myšlenkou, to snad ne, že jsem tam, jak jsem zadávala pojistku mu do ciziny, tak jsem tam dávala i ztráta dokladu a všeho. Tam mají tlumočníka všechno, jakože on se jakž tak domluví anglicky, ale ne na takové úrovni, že by si to tam domluvil všechno. Tak aspoň to má v pojištění. Tak uvidíme, jak to dopadne. Já doufám, že dobře. A nechme se překvapit, zítra se bude vědět, co a jak dále. No a proč se bude vědět pak? Až později, protože už chci tady utnout tenhle vlog. Jsem se prvé říkat, takže vy se to dozvíte v dalším vlogu. Takže vy se to dozvíte v dalším vlogu a ještě je vlastně možnost, že to má někdo z jejich kolegů, jak vybalovají postupně ty kufry, že mu to někdy spadlo nebo tak, on jim se samozřejmě s ním zavazel, nebude hrabat, takže musí počkat, než přijdu z té práce a pak to prohledají oni. Oh, tak doufejme. Ne, dneska ne. Tak doufejme, že si to nějak dobře vyřeší, aby už mohl u práce. No. Takže já bych tímhle tady vlog uzavřela, protože byly tady babičky, že? Jedna i druhá, hrali jste závod. Na kova. No. Hráli takový závod v kartičkách, sbírání kartiček, tady kousiček, já jsem to nahrávala. Ano, tak aspoň tak. Samozřejmě smutno nám je. Kde je taťka, Minko? Daleko. Daleko. A je ti smutno? Jo. Jo? A těšíš se, až přijde domů? Jo. Jo. No. Takže tak, dneska jsme volali dlouho, což je tež super, že prostě, že existuje to spojení, že se vidíme, slyšíme, voláme prostě a tak. A musím to vydržet, že? No, takže... Dejde to, máma. Takže já se k dnešnímu teda dní loučím. A zase příště. Tak ahoj. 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 To je dareba. Už se nám to krátí. Už se nám to krátí. No, já už se těším, až to bude tady. No. Takže budu volat. 3, 2, 1, teď. Tornádo. Mama, to všechno, teď jdeme spočítat a uvidíme.